Vyplatej. Ještě budou ještě nebude to, co jste teď viděli. Stihl za 5 zkoušek. Já myslím, že oni si zaslouží větší potlesk. Jak byla spole dovezena všechna úroda, slavili se dožínky, které slavíme my, tady a teď. Děkuji. A jak vypadá dožínkové veselí, nám ukáže dětský folklorní soubor Ječmínek Chropině, kteří obnovili svoji činnost před 16 lety. Mají 22 členů ve věkovém rozmezí 5 až 22 let a během vystoupení se prolínají všechny věkové kategorie. Každoročně se zúčastňují akcí, jako jsou úhody v Kojetině nebo místní dožínky z Zlínského kraje. Vedoucími souboru jsou paní Radka Míšková a Magda Rapantová. Já si poprosím jednoho zástupce. Takže. Jak se jmenuješ? Matěj. Z které části Zlínského kraje jste dojeli? Dojeli jsme ze Střední Hané. A jak se jmenuje váš soubor? Ječmínek Chropině. Kolik poznáte obilovin a jak si u vás řekne na řeči? Tak, ječmen, oves, pšenice a pšenice a oves. To jsi říkala, že přeskočím to, tady není potřeba. A co nám teď předvedla? Předvedla předání dožínkového věce, což je zakončení celý dožíne. Víš, kdo jsi si tady jako snědí v tom horku? Je mi v tom horku. Tak hodně štěstí. Děkuju vám všetkým, moja milá kaso.
za to, jak jste pilně pracovali. Žále, svázale, mázale, pěkně klásky po klásce na polu sbírale a všecko do skladol svozile. Včil si užité jídla, pití a veselosti, no všetkýho, co žádáte, do sitosti. Pěkná je, kdo jim umí tancuje.
Já ještě počkám. Já vám povím další vtip, klidně. Víte, jaký je rozdíl mezi Santou a Židem? Asi ne. Santa leze komínem dolů. Kluci, pojďte sem. Tož co na to říkáte? Ještě si myslíte, že upéct chleba je tak jednoduché? Já si myslím, že po tom, co jsme viděli, tak a jo. Nebude s tím dnes. Nechci povědět slovo, ale já si myslím, že jo. A ten to na to došel teď. Všechny jsme tady představili a zapomněli jsme sami na sebe. Tak to napravíme. My jsme dramatický kroužek divadelního souboru Karla Hegera ve Stráni. Fungujeme už 2 roky. Hrajeme pohádky, různé příběhy a vymýšlíme si vlastní scénáře. Naším vedoucím je pan Miroslav Zález. A než se spolu rozloučíme, tak bych ráda pozvala všechny vystupující na pódium. Zaspíváme si společnou písničku. Teda, my jsme si trošičku přepsali slova. Tak snad se za to na nás nebudete zlobit. Představil dramatický kroužek divadelního souboru Karla Hegera, Omladina Martinice, folklorní soubor Lenuja Provodov, dětský folklorní soubor Branečka, folklorní soubor Houbek, dětský folklorní soubor Ječmínek, zpívala vám Natálka Buščíková, Daniela Buščíková, Jakub Občík a slovem provázela Terka Končníková. Milí přátelé, ti všichni se zaslouží velký, řekl bych, bouřlivý potlesk. Vy se můžete všichni ještě jednou společně uklonit. Hello! A klidně si to vypotejte, schválně jak dlouho vydrží, jo? Tak musíme učit ty mladé umělce, zvykat si na ovace. Když vydržíte, třeba bude ještě mexická vlna. Já bych to teda nepředpokládal, protože v tom hlicu to se neprohne ani vlnka na Baťáku nebo na Moravě, natož mexická vlna. Ale každopádně jste velmi laskaví a i vy zasloužíte poděkování za všechny účinkující, že jste dokázali vytvořit tak příjemnou atmosféru i v tomto velmi teplém, perném počasí. Milí přátelé, teď si dáme kratinkou pauzu, kratinkou přestávku, abychom opět připravili jeviště na další z pořadů, tentokrát pořad dospělých folklorních souborů
s názvem Putování krajem, ve kterém se vám představí opět řada účinkujících a někteří i z těch, kteří už se v tuto chvíli na jevišti objevili, ale potom až potom. V tuto chvíli můžete zamávat ještě řidičům zemědělské techniky, která pomaličku opouští Kroměřížské náměstí, protože i přehlídka